Tak už jsem tady na další přednášce s Filipem Votusem, který bude mluvit o propojení nete a VIEW. Form, bude tam vlastně form validation a uh, přihlášení tady v takovém deníčku. Uh -huh. uh, můžeš to vzluzit hrnout, jakože o co půjde? Uh, takže uděláme si malý formulář na přihlášení, uh, podíváme se na, jak to jednoduše zvalidovat a ještě se po... Jo, dobrý. A ještě se podíváme na uh, trošku webpack, protože mm -hmm. ten se hodí určitě, zví určitě. A to je tak všechno. A ještě uděláme si vyhledávání, jelikož já budu používat takový ten základní blok jako uh, základ. Mm -hmm. A ještě se ptám, k čemu tenhle ten stack používáš? Um, Jakoby, jaký druh aplikací na to vyvíjíš případně? Na view a Přesně tak. Uh, no jako většinu věcí, co dělám, jo, takže jakoby aplikace, který musí být hodně reaktivní, jakož prostě jakmile děláte prostě aplikace, v kterých potřebujete jako hodně javascript, tak se v tom zvanilou vanilou prostě už ztrácíte trochu, A ty chápu, máš nějaký příklad toho, co, teď, teďka zrovna používáš, nějaký určitě aplikace? Single page aplikace. Chápu, chápu. Dobře. Uh, a příklad nějaké jakože domény, kterou s tím... Uh, teďka myslím, že v produkci nic nemám od sebe. Mm -hmm. <laughs> Takže... Dobře. Tak jo, já ti předám slovo a pojďme na to. Tak jo, tak já mám tady něco řekne co téma Vionet, e, nete, ale dřív bych se jako chtěl, proč, e, chtěl pobavit na téma, proč vůbec Vue. Uh, já jsem si dřív myslel, že Vue bude další blok na mým webu, protože dřív jsem tam vlastně naházal jQuery, pár pluginů, Ajax, na a ještě třeba Bootstrap.js. A už jsem tam toho víc závod nechtěl. Jenže to všechno z Vue můžu dělat uh, úplně jednodušeji. Co je ale Vue? <kly> uh, Vue je framework, nebo možná knihovna je lepší definice, pro vytváření user interfaces. A je hodně malá, má 29 kB, což je asi tak stejně jako jQuery, ale podporuje t-shaking, takže se to dá snížit až na nějakých 12 kB. A je hodně jednoduchá na naučení, není potřeba mít nějaký kompilování, protože si to vezmete z CDNKa. Uh, samozřejmě pokud chcete ty view soubory, což je syntax sugar view component, tak budete potřebovat webpack, ale není potřebný, jako třeba v Reactu JSX. -ko. A je to vlastně jenom HTML, uh, ty template -ty view jsou jenom HTML s atributy, kde jsou uh, atributy jako v if, v for, uh, handlery a bindy. Uh, Některé ty, tak, ty atributy jsou hodně podobný tomu, co má třeba latte. A má hodně skvělou dokumentaci, která se dá jednoduše, který se dá jednoduše porozumět. <kla> Co budeme dělat? uděláme si přelašovací formulář, včetně validace a uděláme si živý vyhledávač příspěvku, protože používáme NetExamples Flip File Block jako náš základ. A k dispozici máme ten blok samotný a plus tyhle ty dva endpointy, který vrací následující odpovědi, je to Article search a out login Tak, uh, my se teďka pustíme teda do ID. -čka. A já to nemám, já mám to otevřený, dobrý. Tak, uh, já nebudu moc hrát hrát do PHP, protože jsem to měl připravený, uh, ty endpointy, protože jedna věc je, že nemám licenci na PHP -storm a nemám PHP 8. VS Code na podporu na p a druhé je, že spíš bych chtěl ukázat VIEW a možná by se to sem nevešlo. Tak, vlastně náš header takhle vypadá normálně, ale než se na ten out formulář, takže tohle je náš formulář, máme tady control a momentálně ten web, já ho rychle otevřu, vypadá takhle jednoduše bum. Je to úplně, jednodu, úplně, jednoduchý a nic zajímavého. Tak, jenže uh, my bychom chtěli to udělat, soudělat udělat formulář. Takže uh, jednodu nejjednodušší cesta by bylo prostě vzít si view z serenky, uh, hodit ho do layoutu, do skriptu a Potom si tam přehazovat ty komponenty. Mám příklad, jak by tohle mohlo vypadat. Přesně tady. Vypadalo by to nějak takhle. Byl by main soubor, v kterém by se naházely všechny potřebné věci a inicializovalo initial, initial, initializ, by se View. A potom byste měli nějaký následující komponenty jako ten formulář. Nicméně, když se podíváte, tak on je to tak trochu hnusný, protože to view se píše do takhle. Do, ten, ten template se píše takhle do stringu. Uh, proto jsou s Webpackem, můžete mít. Uh, te, uh, view templatey, nebo view soubory, a ty se píšou ohně líp. Takže my se podíváme, jak, jak se to nastavit. A jak, jak, jak do toho jít? <coughs> Vytvoříme si tady novou složku frontend a uh, nainstalujeme si uh, nainstalujeme si encore, což je Webpack s takovým lepším API. <laughs> a řeklý, on je to v, Symfony wrapper uh, Webpacku. Uh, nainstalujeme si press, uh, nainstalujeme si view, uh, viewloader a compiler templateu. Samozřejmě, preset pro Babel, aby nám to, aby nám to správně fungovalo. Tak. Počkáme chvilku. A vytvoříme si konfig WebPack. Nebo to nic těžkého, bude to hodně jednoduchý konfig. Tak. Samozřejmě musíme si sem dát Encore, abychom s ním mohli pracovat. A definu Jo, tak, dáme si definujeme si, kam se nám to bude, uh, kam se nám jakoby ty skompilované soubory nebo transpilované soubory budou ukládat. My budeme chtít to dávat třeba do složky public build. Takže dáme public a uděláme složku build. Uh, budeme to chtít, uh, jakoby na tom webu samotným potom, to, to bude, nebude public build, ale bude to jenom build, protože všechno je z public složky. Takže public path bude vlastně jenom lomeno build. A uděláme si main entry, což bude náš jakoby základní soubor, který to view bude inicializovat. Vlastně úplně základní soubor, což bude main.js, který bude ve source. A samozřejmě musíme nakonfigurovat náš Bebel a zapnout vloader. To je jednoduchý, Vypneme si Viewloader a vypneme si Runtime Compiler Build. Vy, ty, uh, vy si můžete ty uh, templatey skompilovat ahead, ahead of time, anebo se můžou kompilovat až v browseru, přímo v View. Uh, já si myslím, že tohle je lepší, ale samozřejmě jako je to na vás, jestli chcete menší soubory, ale... Uh, pomalejší, trošku pomalejší tu stránku nebo větší soubory, ale uh, má to už před jakoby vytvořený, skompilovaný uh, vy, uh, ty templatey. To jsem chtěl říct, nevyrenderovaný. <laughs> a dáme si uh, cleanup output before build, aby se nám v té naší build složce nehromadily staré soubory, které nepotřebujeme. Samozřejmě, pokud byste je potřebovali, tak to můžete, ne, nemusíte tu funkci používat. A Uh, zapneme si source mapy, uh, ale jenom v development modu, abychom v produkci je tam neměli. A to je všechno. Uh, tohle celé exportujeme. Takhle, jednoduše. Uh, no a to je celý náš WP config. Je to fakt o hodně jednodušší, než kdybychom používali WP samotný. Uh, <kly> samozřejmě můžete používat i Webpack samotný, nemusíte používat Encore, ale je to hodně jednodušší a nevidím důvod, proč, proč ne. Uh, vytvoříme si složku uh, source, kde bude jakby celý náš drajak toho frontendu. A vytvoříme si main.js soubor. Uh, samozřejmě budeme potřebovat to view, takže si ho importujeme. Tohle jsou ESX importy. <laughs> Doufám, že tady všichni snad trošku ví, to je ESX. Bylo by to dobré. A to VIEW inicializujeme. Um, co je VIEW Mount? Je to jakoby. Jak, jak to napovídá mount uh, div, nebo mount element, kam se nám mountne celá ta view, uh, celé, celý to view, uh, což znamená, že v našem případě my to budeme chtít dát uh, do layoutu, a aby to vrapovalo všechno, samozřejmě kdo by chtěl třeba view jenom na nějaký malý části webu, tak si můžou vrapnout nějakou, nějaký menší scope. Takže v našem případě to bude Celé. Tak. A to by bylo na inicializaci view. Uh, když, se uh, když, si to teda skompilujeme s webpack cieličkem, uh, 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 tak nám to hodí error, protože jsem zapomněl zavolat disable single time, single runtime chunk, což je uh, VPEC má vlastně jakoby svůj runtime nějaký malý a vy si můžete rozhodnout, jestli to chcete mít v tom main.js souboru, anebo jestli to chcete mít zvlášť. Já to většinou dávám do něj a samozřejmě to je zase na vás. Tak, a, a, a já nemám environment. Tohle je jenom, že pokud nemáme nastavený environment, tak ho na, nastavíme buď na, co máme env v environmentu, anebo na dev. Tak a když se podíváme, tak se nám to skompilovalo. Když se podíváme do public build, tak tady máme main.js a ještě entry points a manifest. Ježiši maria, jak to? <laughs> Jsem se moc rozkecal. No, dobře. Uh, tak. Půjdeme teda rychleji. Uh, dáme si, uh, uděláme si komponenty. Uh, <laughs> A... Op, proč si mě se mi složka. No, dobré, už. A uh, vytvoříme si komponentu login form. Uh, já si ji skopíruju, protože psátý by bylo hodně složitý. Uh, a pro, projdeme si, co, co to vlastně děláme. Máme tady HTML, -ko, máme tady, vypadá to jako normální HTML, akorát tam jsou nějaký divný uh, atributy. Uh, tak, za prvý jsou tady handlery. To, ten zavináč je zkrátka VON, což znamená uh, co, co, což znamená jakoby handler, on, handler a tady uh, to je ne, jméno toho eventu, což znamená v našem případě Posloucháme na submit event a to .prevent znamená, že rovněž zavolá e .prevent default a tohle se zavolá jako naše funkce, což je odesílání toho formuláře. Potom tady máme input, což je klasický input a akorát tady máme klasu. A pokud máme errory na username, tak se nám tam přidá klasa is invalid. V model je uh, velice binding mezi naším statem, mezi našimi daty a mezi, samot, uh, mezi uh, tím inputem, což znamená, co, se, co bude v inputu, bude v našich dat, datech, uh, co, bude, uh, co bude v datech, bude v inputu. Uh, a key up event, list je zase handler key up eventu, který rovnou zvaliduje uh, ten username. A pokud máme erory, tak se nám zobrazí samozřejmě erorová hláška pod inputem. To samé je v passwordu. A tady máme button, který, když se, když se odesílá form, když se načítá, tak napíše odesílá a ukáže spinner, protože je v if, což znamená, že tam ten tak bude, když se odesílá. Tak. Když to rychle zkompilujeme, a Hodíme si to do našeho uh, layout, uh, do našeho templateu. Tak se na to můžeme podívat, že to vypadá. Hmm, chtěl, jo. Uh, uh, samozřejmě musíme tu komponentu zaregistrovat, aby view vědělo, že tam je. Což znamená, že si ji importujeme. Tak. A, a, a já se nám hodím watch, aby se nám to automaticky se změnama kompilovalo. A když se. Uh, hodíme si to. Uh, samozřejmě musíme si ten uh, náš JavaScript linknout. Uh, takže když ho sem hodíme rychle. Ne, dobrý template. Uh, uh, tady layout. Když se sem linkneme. Uh, tak by se nám mohlo načít view, kdyby nebo vůbec. A Jo. Jo, načítlo se nám na view. Uh. Ale já neuložil ten view mount, takže se nám nechce mountnout. Boom. Když se podíváme, tak tady máme náš form formulář a můžeme ho odeslat. A hodí nám to error z nějakého důvodu, proč. E -e -e. Ej, není úplně skvělý, už nám to hází error. Uh, nenak, jo, nekon, nenakonfigurovali jsme uh, Babel, což je moje chyba. Tak, a teďka by nám to mělo úplně v pohodě projít a neprošlo. Proč mě? Proč? Proč? <laughs> Ježíš Marie byl by tak. Jo, yep. jo, yep. dneska už, už to funguje. Uh, takže když se podíváme, tak. Takhle máme náš blog, můžeme jít do admin interface, tady se nám ukáže form. Samozřejmě když dáme odeslat, stane se opět to samé, co by se stalo normálně, jenže co chci ukázat je, že my tady máme submit, submit metodu, která pošle AJAX request, je tady header samozřejmě, a když je úspěšný ten request, tak se, tak se přededirektujeme, ale můžete si tady samozřejmě dělat cokoliv byste chtěli, a jelikož dáme return, tak cokoliv byste dali sem, by, by znamenalo, co se stane, když bude chyba. Uh, já si nestíhám udělat ten search, což mě mrzí, protože ten, ten, ten mi přišel hodně zajímavý, ale rád bych ho teda aspoň ukázal. Je to úplně je to samý, uh, co vlastně, děkuju, to existuje, uh, co to dělá, je to prostě input, tady je dropdown. a co děláme v tom dropdownu je, že tady máme for loop, Těch našich výsledků, které máme v datech. Naše data jsou, jestli se zobrazil, nějaké ty výsledky, query, poslední vyhledávání a jestli se nám zase načítá, načítají výsledky, nebo jestli ten request ještě se nesplnil. Samozřejmě na focus eventu dáme shown true, což znamená, že se nám ten dropdown bude ukazovat, samozřejmě, pokud tam budou výsledky. A pokud na Focus auto neboli když odklikneme z toho inputu, tak samozřejmě skryjeme, skryjeme náš dropdown a na key up dáme, dáme tu search funkci, která bude vyhledávat, která pošle request na náš na naš net backend. Opět je tady v model na query, což znamená, že cokoliv je v query, je, i v inputu a vice versa. A ten dropdown funguje jednoduše. Samozřejmě opět je tady show classa, což je v bootstrapu a to znamená, že je ten drobnán zobrazený a to je, je, to jenom, když máme povolený zobrazování a je více než jeden výsledek. A ta, ty, ty samotné itemy, se, je tady for loop na ně. To, toto znamená, že tady result, což je samotný výsledek, a i, což je klíč nebo index. A uh, v těch rezultech, což je tady tento array. A href děláme rovnou lomeno blok, lomeno slug, což je ta adresa na ten, na ten samotný uh, artikl a tohle je jméno toho artiklu. Uh, opět děláme to, že pokud vyhledáváme, tak hodíme timeout na 5 vteřin, aby se to rovnou nezamrzl celý a už to si myslel, že vyhledává uh, vyh furt čeká, ale vyhledává něco jiného. Uh, nechceme ale samozřejmě odesílat prázdní query, protože ty jsou zbytečný, takže když odstraníme mezery a znakuje méně než jedna, tak samozřejmě mám prázdnou query a hodíme si result na nic a máme to prázdný. Samozřejmě dáme, že načítáme, dáme, že poslední search byla naše query na, hodíme zase API request na article search z query a uh, samozřejmě chceme to jako JSON, nastavíme výsledky a vypneme loading. Když se podíváme, jak to funguje, hodíme se to rychle do layoutu, tady někde uh, uh, uh. wow, skvělý uh, uh, uh. E, jo, samozřejmě nezaregistroval jsem tu komponentu, musím ji zaregistrovat ve VIEW A když se podíváme, tak tady máme vyhledej výsledek a můžeme vyhledávat, kdyby to... A, a, a. Hmm. Tady někdo má chybu, <laughs> koukám... Uh... Protože mi to hází undefined, proč mi to hází undefined. Uh. Uh. Dělá mě to špatně. Nicméně, sakra moje chyba, nevím, proč to teďka nefunguje. Fungovalo to. Že já tady zapnu druhý demo a rychle to ukážu a už ukončíme, protože jdeme přes čas, hodně přes čas. Myslím, já, si, já jsem... myslím si, že pointa byla vidět, jsou tam vidět v Tracy Baru, že to posílá vlastně ty dotazy. Ano, ano, to tedy vidět, ale nemůžu bohužel ukázat, jak se to renderuje, protože jsem něco zprasil. Uh, <laughs> Hele, to vůbec nevadí, můžeš udělat follow up třeba na příští přednášku, yes uh, kde bys udělal jenom ten search a uh, bude to tam podrobně ukázáno, jak to vlastně funguje. It's Mám it's tady... Uh, chtěl bych poděkovat sponzorům Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grifartu. A potom bych se chtěl vrhnout na otázky, protože tady máme dvě. Uh, uh. nemáš nikde ukázku většího webu, kde jsou vidět pokročilé možnosti třeba v UX a jak vůbec v endpointu validujete formuláře? Tak to jsou dvě otázky. Ta první uh. teoretická... Druhá praktická. Nemáš nějakou okázku většího webu, kde jsi viděl, pokračuje VueX a jak vůbec endpointu ty formuláře? Jo, je, ty formuláře jsem tam validoval, já jsem to hodně přeskočil asi, nebo jako to je špatný. Ty formuláře va validuju bez pluginu. Já jsem chtěl říct, že rozhodně by se do budoucna, pokud máte komplexnější formuláře, vyplatí se používat třeba VueLidate, což je plugin pro. Pro View, ale jelikož já jsem měl dva fieldy, který byly celkem jednoduchý na validaci, tak stačí napsat třeba takováhle funkce v metodách. Tady jsou metody a tady je validate. A potom už jenom v tom samotném inputu na key eventu volám validate. A na backendu se to validuje, samozřejmě, jako Nete, to validuje s formulářem, což znamená, jak se, potom, jak se potom dostane ta validační informace zpátky do toho VIEW? Uh, no tak samozřejmě, pokud se tam, uh, pokud se tam vyhodí uh, exception, nebo, nechci si teďka uh, pokud se tam vyhodí exception, tak to, tak to hodí error zpátky do VIEW, což znamená, že pokud tady není success, tak to samozřejmě není validovaný ve VIEW. A v PHP uh, nebo v nete se to může validovat Uh, tam nete s má validaci, pokud posíláte přímo jako na stejný endpoint, jako by se posílal form, a nebo samozřejmě tu validaci, pokud máte jako jenom REST API nete, uh, tak posíláte, uh, tak uh, si to nějak musíte udělat sami, jo. <laughs> uh, záleží jako jak tu validaci dě, uh, samozřejmě udělat. Nicméně, co se týče ty tý první otázky, Nějaký web, kde by byl vidět Vuex. Vuex uh, je Global State Management pro Vue. Uh, no. <laughs> Teď si neumím vybalit web, kde by byl. Ale rozhodně jsou uh, weby třeba jako made, made with Vue, kde budou nějaký takovýhle komplexnější produkty listnutý. Uh, takže tak. OK, a ještě bychom mohli stihnout, když se vejdeš do minuty. Uh, jak řešíš krietá validaci ve spojení s Neteforms? Neteforms.js. No, uh, já jsem původně, nebo takhle, já teďka pracuji na takovém projektu, uh, což je spojení Neteforms a view. ale <laughs> nestihl jsem ho bohužel jako dodělat do téhle přednášky. Ale Neteforms by samo o sobě mělo fungovat. Normálně je to je to form jako každý jiný. co můžete udělat je, že můžete použít, můžete normálně použít form, normálně latte, a můžete místo inputu třeba si udělat vlastní komponentu. Třeba místo input tagu to bude v input a potom vám tam nete nasází ty atributy pro validaci a ty můžete nějak použít na tu validaci. Což, což byl nějak ten koncept toho, co jsem chtěl uh, ukázat, kdybych stihnul tu svoji knihovnu, která přesně tohle dělá, bohužel nějak to nevyšlo, tak možná to, příště. To může být příště. Uh, je otázka, uh, jak tě můžou ještě, uh, kde se s tebou můžou případně spojit diváci, tam můžu uh, napsat otázky, budeš případně na baru? Uh, asi Jo, asi teďka půjdu na ten bar, no. <laughs> dobře, dobře. A nějaký e-mail případně, nebo GitHub. Uh, můj GitHub je uh, votuscode, Normálně. Uh, takto. tak to. Takže tam, tam mám, uh, tam mám, myslím, že někde napsaný e-mail. Nicméně můj e-mail je Votus A jsem na Twitteru fvotus <l voulais _> Takže tam, tam jsem hodně často, no. <tějí> Dobře.